dobré ráno. Jsem na cestě do Panenského Týce na finále CDSa. Pojedeme Gymkhanu kategorii Pro 3 a uvidíme, jestli vydrží počasí, protože večer se tam ještě mají jet velký drifty za tmy, kde budeme, nebo kde budu spotterovat ještě Vláďovi Doukovi a Michalovi Reichertovi, takže víkend bude opravdu nabitej a do toho přes den jezdit svojí kategorii Gymky, tak už se moc těším, tak držte palce, ať to všechno dobře dopadne, jdeme si to hlavně užít a myslím si, že to bude skvělý, tak a taky je to vlastně takový můj první lobísek ze závodu, abyste třeba věděli, jak to vypadá i na závodech driftu, když se vás zásoboval občas s videama z okruhu, tak snad vám něco hezkýho natočím a bude to fajn, tak držte palce. Tak jsme v Panenčáku, máme to tady trošku bláznivý, svítí sluníčko, do toho prší, ale máme po prvním tréninku Gymky a trať je jako hodně zajímavá, je trošku rozbitá, ale je jako, řekl bych, že pro mě ideální, všechno na trojčičku, bez řazení, hezky, takže těším se na závodu, doufám, že technika vydrží. Jsem v depu s Michalem, vedle nás je Zdenda, ten teďko jezdí. Tady jsou všechno kluci, co jsou tady vlastně s námi, který jezdí Gymku a Pro. A uvidíme, takže těším se na závody. Zatím teda z toho mám pocit dobrý, tak snad všechno bude fungovat.
Evropu, který pokud obdrží dostatečný počet bodů, tak se dnes může stát mistrem České republiky. Ale teď už je připraven Filip Špacír. Filip Špacír se svým BMW E30. Pod kapotou 4 litr 320 koní, 407 Nm. A jak už to tak bývá, tak E30 to je lehká záležitost, lehká váha někde na hranici jedné tuny. Takže ten poměr výkon váhy pro Filipa Špacíra rozhodně hraje v jeho prospěch. Teď jenom ještě, aby Filip skoncentroval sám sebe a pokusil se pokořit ten svůj čas 1.08.06, který zajel v té jízdě číslo 1. To je pro něj neskutečně důležité. O, tak teď si najel do té špinavé stopy. Tam toho gripu rozhodně moc nebylo. Ale Filip Špacír rozhodně ten svůj čas lepší, pokud nepřijde nějaká fatální chyba. Protože už teď je na hranici 1 minuty a 8 sekund do cíle, to rozhodně trvat nebude. 1.05.81, velké zlepšení, skoro o 2,5 sekundy. A 0581 by pro Filipa aktuálně mohlo znamenat druhé místo, tak to je velký úspěch, ale ještě je tam Martin Soukup a Zdeněk Majer, který budou promlouvat do toho celkového pořadí, ale... Tak máme to tam, vyhlášení. Ale jsme druhý místo. Tak dobré ráno. Neděle ráno. Máme všechno zabalený, naložený. Jedu domů. A víkend dopadl naprosto peckozně. Ani bych si to takhle nevysnil, kdyby to mohlo nějak naplánovat dopředu a zařídit, tak bych, mě to vůbec takhle nenapadlo, že to jako může dopadnout. Takže vlastně po docela pěkných bojích se podařilo v Gymkhaně v pro trojice kategorii, tak se mi podařilo ukořistit druhé místo. A tím pádem vlastně třetí celkově v mistráku v Gymce, tak z toho mám velkou radost. Střícou vlastně první bedna, takže paráda, moc jsem si to užil a vlastně ještě v dospěláckých driftech, tak jsme vlastně s klukama s Michalem Reichertem, ten skončil první a Ládík Doubek taky to tam zandal, takže byl taky první. Oba dva kluky jsem teda ještě potom spoteroval na betly a na tréninky, takže jako víkend úplně peckovej. A vlastně i Tomáš trefil mechanik od Michala Reicherta, tak tady mám složitou dopravní situaci. Tomáš trefil, ten tam zandal taky druhý místo v Gymce, takže jako paráda. No a teďkon zkusíme, asi pravděpodobně bylo poslední ježdění, takže pro letošek, takže to vypadá, že teda přes zimu se udělají nějaký ty dolaďovačky, tříci, aby to všechno fungovalo ještě trošku líp než doteď. A to se pokusíme domluvit nějak s Martinem Šuhákem, který vlastně taky ve své kategorii v Prof Gymce, tak ten tam teda sebral rovnou první místo, ten se s tím nepáral. A takže jako všem gratuluju, bylo to fajn, byly to hezký závody. Až na tu zimu, teda zima tady byla brutální, foukal vítr a pršelo a tak, ale jinak jako úplně super, no, takže tak teď už se jenom doskákat domů nějak a odpočinout si, protože teda toho mám plný kecky, no, ale furt jsem plnej dojmu ještě, takže super, tak se mějte a já se budu pokoušet vás aspoň na Instači třeba informoval o nějakém průběhu předělávek a dodělávek a tak a vidíme se v příští sezóně. Tak se mějte, čau. A jo, a vlastně to byl takový první vlogísek, ale obávám se, že poslední, protože mě to moc nebaví točit, ale říkal jsem si, že zkusím aspoň
jedno video udělat, no. A jsem zvědavý, jestli se mi tam podaří nastříhat do toho nějaký záběry třeba zvenku z auta, nebo zvenku ztratit, to vůbec nevím, jak se bude dělat, ale zkusíme si s tím poradit, youtuber se mě asi nebude, ale tak aspoň něco pro vás jsem snad natočil. Tak se mějte a čus.